Jmenuji se Candy a chtěla bych vám něco říct. Chtěla bych vám říct takový vtip. Jmenuji se Candy Woman. Asi je to divné příjmení, co? A jsem sirotek. A moje nejlepší kamarádka Joey. Ahoj. Jsme taky se sirotčince. No ona. Samozřejmě já taky. Chtěla bych vám říct jedno. Jestli máte nějaké tyčinky, tak mi je dejte. Díky. Jste za blbou otázku? To není blbá otázka. U nás vařijou jenom kaši. No a? Asi nechcete, aby jsme se hádali, co? A chtěla bych natočit takový příběh. A to vychází zítra. 12.10. Tak máte ty tyčinky nebo ne, jinak žádné video nebude. Pište do komentářů, co byste chtěli za video. Hlavně nějaký dobrý. A jestli žádný nechcete, tak nepište. Lehké. Takže čau. Se mnou. A ahoj se mnou. Jo a můžete říct, budeme tam obě dvě hrát, takže řekněte nějaké téma. Ano, téma, takže ahoj. Hej, co to je? Hej, halo. Hej, dejte to pryč. Ahoj. Hele, oni tu furt jsou. Baba Vojtařka.